Pojďme se podívat na marketingový mix. Co je marketingový mix? Marketingový mix, už z toho názvu slyšíme, že jde o nějaký mix marketingových nástrojů. To znamená nějaké marketingové nástroje, které vlastně používáme spolu, mixujeme dohromady. A marketingový mix, s ním přišel Jerry McCarthy a přišel s ním v roce 1960. A teď je vlastně o to, že marketingový mix, co obsahuje? Obsahuje čtyři základní věci. Je to produkt, cena, distribuce také se někdy říká místo, a potom je propagace. A právě když tyhle ty čtyři slova přeložíte do angličtiny, to je produkt, cena, distribuce, propagace, tak dostáváte product, price, place, promotion. A žijete si, že všechna ta slova začínají na P, a proto se tomu marketingové mixu taky někdy říká 4P. Co to vlastně marketingový mix je? Marketingový mix je soubor taktických marketingových nástrojů výrobkové, cenové, distribuční a komunikační politiky, které firmě umožní upravit nabídku podle přání zákazníků na cílovém trhu. Všimněte si, co vlastně nám ten marketingový mix říká. Říká nám to to, že na konci je zase spokojený zákazník, protože uspokojíte přání zákazníků. A co k tomu potřebujete, aby byl zákazník spokojený? No, potřebujete určitě dobrý produkt, musíte mu nabídnout za dobrou cenu na dobrým místě a dobrým způsobem, to znamená dobrým způsobem to musíte dopravit ten produkt tomu zákazníkovi, no a potom taky musíte zajistit, že ten zákazník se doví o vašem produktu, což je právě ta propagace neboli promotion. A právě tyhle ty čtyři prvky, když je začnete řešit dohromady, tak vlastně získáte možnost, jak vybudovat opravdu úspěšný produkt, který vám bude vydělávat peníze, protože bude uspokojovat potřeby a přání zákazníků. Takže tohle to byl jen takový úvodní vhled do marketingového mixu.